Takže ahoj, já vás vítám u mého dnešního videa a dneska to bude taková děkovačka za 20 odběratelů. Já jsem za ně strašně moc ráda, protože jsem nečekala, že se toho vůbec někdy dočkám. Takže vám strašně moc děkuju, jsem ráda, že mě podporujete a že vás moje videa baví, takže jsem za to strašně moc ráda. A určitě plánuju nějaký bonus nebo něco takového. Už to mám vlastně naplánovaný, ale nevím, kdy to ještě vydám. Jinak, dneska tady mám šlejcháče, protože jsem si uvědomila, že se mi poslední dobou dost zanedbávalo, takže prostě teď čekejte i nějaký videa se šlejchama. Jo, takže takhle. Dále. Napište mi prosím vás do komentářů, jaký videa ode mě chcete vidět. Po případě nechcete. Jo? Třeba co mi jde, co mi nejde, co bych měla natáčet a takhle. Prostě vyberte si. Jenom nebudu, to vám říkám už teď, nebudu natáčet videa jako například moje kosmetika, laky na nehty a takovýhle kraviny, protože tímhle směrem se nechci na YouTube ubírat. Jo? Takže takhle. Videa z Monster High se šlejchama, Star Stable a když jsme u toho Star Stable, tak taky budou videa. Takže ještě jednou vám strašně moc děkuju, mám vás ráda, jsem strašně ráda, že mě podporujete a doufám, že odběratele budou přibývat, moje videa se vám budou líbit a budu moc natočit další takovouhle děkovačku, takže fakt strašně moc děkuju a to je z tohohle videa všechno, takže ahoj.